Děláš druhý. Hezky vypneme, když tu máme zadečky, můžem se o ruce a jedem. To auto zajištěný, jste v pohodě, jo? Super, tak, můžeme přikročit nějakou akci. Zkuste na toho pána promluvit v tom autě, prosím vás. Pane. Ten pán s váma mluví? Pane, pane. Ne, nemluví. Ne, s váma nemluví, s váma nemusí nic nemluvit, jo? Co teď? Tepa vás učil. Jasně, pojď čtvrtej do parku. Ale tady máš přesku, podívej, tady máš tu přesku přece. OK. Fildo, tady máš... Tak, pozor na ruce, už jdete z toho do. Bude se tou paní policistka dovnitř do auta, jo? Tak, jde.